Jo. No tak ho nem dělej, nebo už zaleze. Ale pšt. Blíž si stoupni, tam se... Počkej, jsi rydet. Já jsem musel zřejmě. Ty si stoupni... Ne, nesmíš mluvit, mami. Dobře, si stoupni trošku blíž. Teď už jsem tam, to je dobrý. No, tak. Zum geburt viel Glück. Zum Geburtstag viel Glück. Zum Geburtstag, lieber Gerhard, zum Geburtstag viel Glück. Happy Birthday to you, happy Birthday to you, happy Birthday, lieber Gerhard, happy Birthday to you. Gott nicht lässt die Zdraví, hod mi štěstí. Ještě? Prost. Na zdraví. Na zdraví, prost. Prost. Glo, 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 glo. Fetik. Fetik. Já jsem tam promluvila, protože jsem myslela, že už je konec. No jo, no.